A je to tady, dámy a pánové, vstupujeme do další části PHP a to bude session a cookies. K čemu nám session a cookies jsou? Session a cookies tam umožní vytvořit administraci, to znamená rozlišit mezi veřejnými stránkami a stránkami, které má uživatel vidět až po přihlášení. Takže pojďme do toho pěkně od začátku. Nejdřív v této prezentaci si jenom trošku načrtneme, co toto session a cookies vlastně jsou. To znamená, představte si následující situaci. Vy otevřete svůj prohlížeč a v prohlížeči napíšete www.harrypotter.cz. Nejme tomu, že to je doména, kterou jsme si koupili u registrátora. A když dáte harrypotter.cz, tak se vyšle požadavek k tomu registrátorovi na jeho server, že chcete tuto stránku. A ten registrátor, že ty stránky jsou tam nahrané na tom jeho serveru, tak vám tu stránku vrátí. No a ta se vám zobrazí v prohlížeči. Tohle to je vlastně něco, co my, takhle to funguje vlastně v reálu. To znamená, pokud chcete své stránky nahrát na internet, tak musíte jít registrátorovi, zařídit si doménu nebo koupit si u něj doménu a takzvaný webhosting, to má prostor, kam ty stránky nahrajete. K tomu se dostaneme později. Nám jde o to, že vlastně tohle, co tady teď vidíte, tak vy si simulujete u sebe na počítači. To znamená, prohlížeč je prostě váš prohlížeč, to je stejný jako doteď. No ale tenhle ten server je vlastně XAMPP. A vy do toho serveru šaháte, do těch souborů, které na tom serveru jsou, tak šaháte skrz VS Code a měníte je. OK? Proto vždycky, když si v prohlížeči vyžádáte URL adresu, to znamená localhost něco, tak to znamená, že se vám vlastně vrátí z toho serveru, respektive z toho XAMPPu, kam šaháte přes ten VS Code, do těch souborů, tak se vám vrátí aktuální soubory. To je celý. Ano? Takže tohle to vlastně běží u vás v počítači. No a když si vezmete, že to takhle bude běžet v reálu, že ty stránky opravdu nahrajete k nějakému registrátorovi. Vy jste si vyžádali tyhle ty stránky a potom si vyžádáte další stránky, třeba harrypotter.cz/žáci.php. Zase, protože ty stránky jsou u registrátora, tak řeknete, hele, já chci tuhle tu adresu, on řekne, OK, já ji mám, všechno bez problému a vrátí vám tu stránku a vám se zobrazí v prohlížeči. Jenže teď si představte, že ten server, on vlastně neví, že vám poslal tyhle ty dvě stránky, respektive když vám posílá tuhle stránku, tak on netuší, že vám předtím poslal tuhle tu stránku. Je nějak možný, aby ten server věděl, jaký ty stránky vám posílá? To se právě dělá pomocí session. Session je vlastně něco, co běží na straně serveru a on vlastně vezme takzvané session ID. To znamená, předáte si to jako vězeňské číslo nebo jako číslo občanky, prostě nějaký IDčko, nějaký identifikátor. A tenhle ten identifikátor se vlastně vloží k vám. A jakmile vy chcete další stránky, tak ten identifikátor se zase pošle společně s tou žádostí a on říká, aha, tenhle ten člověk po mně už předtím něco chtěl, tak mu vracím další stránky. Jo, a on si vlastně dokáže toho člověka, respektive přesně řečeno ten prohlížeč, identifikovat, že je to ten samý prohlížeč, který mu už něco poslal. Takže k tomu slouží session skrz takzvané session ID. A teď proč se do toho pletou nějaký cookies? No protože to session, který posílá ten server, tak se musí nějak uložit do prohlížeče. A do prohlížeče se ty session ukládá, nebo řekněme to session ID se ukládá skrz cookies. To jsou miniaturní textové soubory, které se můžou uložit v prohlížeči, jsou prostě na to takhle dělaný. Takže to jenom, aby jsme věděli, jaký je vztah toho session a těch cookies. A my si právě s těmi cookies budeme postupně hrát. To znamená, že si ukážeme, jakým způsobem pracujou. A ty cookies mají ještě tu další výhodu, že vlastně vy do těch cookies můžete nastavit prakticky cokoliv, co chcete. A jakmile to odesíláte, ať už z téhle stránky, tak vlastně s tou žádostí, hele, prosím tě, dej mi tuhle tu stránku, odcházejí na ten server i cookies v takzvané hlavičce. To teď nemusíme rozebírat, co to je, prostě jsou to další dodatečné informace, které jdou s tím vaším požadavkem. No a on vlastně s tím ten server dokáže pracovat. A uvidíte, že my právě kombinaci toho cookies a session budeme schopni přenést informace, které získáme na jedné stránce, na druhou stránku. To znamená, že tady na té stránce si představte, že získám třeba číslo 5. No tak tady jsem schopný tu 5 vypsat do té stránky. Jo, takže přeneseme ty informace skrz session a cookies z jedné stránky do druhé. A to nám to právě umožňuje. A to je strašně důležité, protože přesně takhle funguje i přihlašování do administrace. To znamená, že vy na jedné stránce budete mít přihlašovací formulář, tam se zkusíte přihlásit, jo, dejme tomu, že je všechno OK, a nastaví se pomocí cookies do vašeho prohlížeče, hele, tenhle ten člověk splnil požadavky pro přihlášení, je to OK. Tak tím pádem, když půjdete potom na nějakou stránku, která odpovídá administraci, to znamená, která se má zobrazit správně až po přihlášení, tak ono vás to pustí. Protože ten
server má tu informaci, hele, já mu tuhle tu stránku dám, je to v pohodě. Ale pokud byste tu informaci neměli, no, tak vám vyběhne stránka, hele, sorry, nemáš autorizovaný přístup, vypadni. OK? Takže tohleto je něco, co nás teď bude zajímat. Nemusíte nad tím nějak hluboce přemýšlet, já jsem chtěl jenom takový základní vhled, ono, jakmile si ukážeme kód a trošku si to procvičíme, tak to bude hned jasný. Takže se uvidíme u následujícího videa, kde si začneme s cookies, respektive potažmo se session, hrát.